Tak, jdeme na věc. Bohužel, jak už jsem se dal do popisku videa, ten svět, ta konečná, co jsme měli minule rozehráno. Já jsem na tom světě včera hrál na Noťasu, bohužel na cloud se mi uložil pouze svět, co jsme hráli minule, a to, co jsem tam včera asi 3 hodiny dělal, tak šlo úplně vníveč, takže z toho důvodu já jsem se rozhodl, že pojedeme teda odznova. Navíc, mám tady nějaké další mody na nějaké farmaření, nějaký custom ship, takže si vlastně můžeme dělat i vlastní loď, ale to budeme moct dělat až někdy později, protože je to docela náročné a potřebujeme tam to jádrové dřevo a tak. Co jsem tady ještě přidal, nějaký baťůžek a možná ještě něco dalšího, už nevím přesně z hlavy. Mám tady vytvořený už nový svět. Mám tady akorát nastavené, že vlastně postih za smrt na pohodu, nestratíme žádné zkušenosti, žádné itemy, protože to by mě asi fakt jako už nebavilo. Každý, kdo sledoval předchozí ty díly z Volheimu, tak ví, že já jsem tady v tomhle tu hru úplně proklínal. A možná to někomu přijde, že to hraju jako moc jednoduché nebo tak, ale já si tu hru chci užít a nechci co chvilku chcípat, takže chci mít nějaký ten hladší postup. Takže postih za smrt, pohodka, nestratíme nic. Boje jsou místo normálu jednodušší. Co se týče zdrojů, tak jsem to tady dal trošičku víc. Že to nebude jako normální, ale budeme dostávat dvakrát ty body, ty vole, nevím mluvit. Dvakrát ty zdroje, co vytěžíme a tak. Ať máme trošičku rychlejší posun. Potom, četnost nájezdu dáme menší, protože zbytečně by nás to zdržovalo vlastně v tom progresu. Já možná potom, jak se dostanu na tu úroveň, kde my jsme minule skončili, tak to dám zpátky na normál. A portály teda, ať můžeme přenášet i ty surky všechny a tak přes ten portál, protože předtím cín, měď a tady ty rudy, ono s tím nešlo cestovat. Takže tady toto dám úplně na nejnižší. Tak, co tady vlastně potom ještě za možnosti? Tyjo, normálně já jsem úplně šťastný za to, že oni to tady přidali. Protože fakt jako ta hra je jako úplně o něčem jiném. Potom vlastně tady je, že žádné boss portály. Nebudete moc používat portály nebo opustit boss dungeon, dokud boss žije. To ani nevím, že tu šlo. A tady toto vlastně, že žádné portály nejsou. Takže dáme to zpátky na předměty do portálu a zapnem svět. Já jsem ten svět včera vytvořil ještě předtím, než jsem se rozhodl, že budu pokračovat jako v tom světě, co jsme měli minule. Ale stihl jsem tam akorát natěžit pár věcí, jako nějaký ten kámen, nějaké dřevo, jenom na sekírku asi a palici. Takže nic jako takového extra jsem tam neudělal, takže vlastně nikdo není o nic ochuzen, akorát jsme teda skipli to, jak nás tam vlastně ten havran dováží, když to takhle řeknu, na tenhle ostrov. Tak a já si jenom teda nachystám ještě stream na telefonu, kdyby náhodou. Jinak, změnil jsem bitrate videa s tím, že vlastně i teďka ta odezva trošičku větší, nebo jako ten delay mezi videem a reálem, s tím, že nevím, jak to můj noťas bude stíhat, teda počítač, ne noťas, takže uvidíme, jak to půjde. A doufám, že teďka i dokonce ten záznam toho videa bude v normální kvalitě, že to nebude v horší. Ať to můžu když tak dát jako normální záznam v plné kvalitě. Tak, my tady vlastně máme prvního bose, tady máme ten náš spawn. A co já jsem vlastně mezi tím dělal? Nic moc. Jo, ještě jedna taková věc. Tady vlastně jak jsou ty adventure backpacky, tak já dám ten bonus na to nošení na 15. Ono docela dost tady ty věci váží, co jsem si všiml. Že už toho nejde unést jako tolik. A s tím, že my si potom třeba později někdy vytvoříme batoh, tak ať ten batoh nám dává i nějaký ten bonus do váhy, protože ono jako za jeden slot mít 5 jako váhy je docela málo. Tak, zrovna hasiči tady musí projet kolem, parada.
A já bych to viděl tak, že já bych se zase usídlil co nejblíž někde u vody. Takže asi si natěžím nejdřív nějaké to dřevo. A najdeme místo teda, kam budeme moct se usídlit. Ale tady jsou ještě nějaké maliny. Ono, já nevím, jestli já jsem to teďka na začátku zmínil, že vlastně já jsem tady přidával nějaké ty mory, teda tady a tak. Jo, a nenesu vůbec nic a jsem prostě přetížený. To tu bylo lehčí, ty věci se mi zdá předtím. Co je takového u sebe? No, jsem na toho dřeva vlastně dost u sebe teďka, no. A já jsem tady vlastně přidával mod na farmaření, který nám umožňuje, že vlastně jak jsou tady maliny, pampelišky, borůvky a tady tyhle ty věci, tak vlastně ono to v základní hře vůbec nejde vůbec zasadit. Že vlastně jsme museli vždycky jít do temného lesa, tam nazbírat borůvky, počkat, až se to celé zase znova respawne, nebo než vlastně jako budou ty nové plodiny. A až potom jsme zase tam mohli jít a zebrat to. Takhle my si můžeme ten keř vlastně zasadit sami a nemusíme furt trajdat sem a tam. Tak a teďka. Já mám pocit, že tady už je ten temný les zase. Ale je tady jenom řeka. Já bych chtěl být co nejblíž oceánu. Ať potom můžeme vlastně. Jo, to už je temný les, ne? Nebo černý les, sorry. Tak, to je jedno, ale ve finále to vyjde na stejno. Ono, my potom vlastně, jak budeme stavět tu loď naší, tak to je čistě individuálně na nás. Já když vlastně teďka, já nemám kladivo vlastně ještě ani vyrobené. Když vyrobíme kladivo. Tak a vlastně tady máme, aha, to ještě nejde dělat, dokud já nemám to jádrové dřevo. No, to je jedno. Vlastně my tam máme něco podobného, jako jsou u baráku pilíře. S tím, že vlastně my si postavíme ten kýl té lodi délkou, jak chceme. Je to, myslím, rozdělené na 2 a 4 metry. S tím, že vlastně potom aj jsou ty žebra té lodi vlastně tež rozdělené délkově. Myslím, že to je co 0,2 metru. A vlastně my si můžeme postavit jak velkou nebo jak dlouhou loď chceme, s tím, že vlastně šířka maximální, nebo jako, jak to říct, prostě půlka, nebo od půlky lodi až ke kraji může mít, myslím, nejvíce 2,5 metru. Takže dohromady můžeme mít jako na šířku 5-metrovou loď. Myslím, že sudy a tady tyhle ty věci tam slouží jako úložný prostor, ale je to jenom jako na 4 sloty, což je docela málo, ale zase jestli jich tam můžeme dát jako kolik chceme. Případně potom vlastně tam jsou i štíty, které se dají dát podobně, jak měli vikingové prostě po bokách těch svojich drakarů ty štíty, tak vlastně se to dá použít a já si doufám teda, nemám to zkoušené, na větší životnost té lodi. No, potřeboval bych si opravit už to, potřeboval bych si opravit sekírko. Pacenty, gremline jeden malý. Otravnej. Ono, ale jak se dívám, tady není žádný úplně ideální prostor na to, aby jsme tady stavili ten barák. Já bych to chtěl mít prostě u louky. A s trošku zrovnanějším terénem, tady to je kopcovité jak hrom. Já jenom teda doufám ještě, jak já jsem si hrál s tím nastavením z toho zvuku, tak vlastně mě OBSko z nějakého mně neznámého důvodu prostě maže nastavení furt na výchozí do kolečka pokaždé, co to zapnu. A furt mi to rozhazuje ten mikrofon, takže já jsem si s ním chvilku pohrál, ale nevím úplně, jak to teďka zní. Ale mělo by to být v klidu, nevím. Když tady by to nebylo úplně špatné, ale zase na tuhle to není ideální. Šajze, šajze. Počkat, jak ono to vypadá? My jsme docela na velkém ostrově. Podle všeho. Já bych to možná viděl jít někde tady do těchto míst, ale to je zase černý les. Což jako mít svoji bejsku v černém lese, to je hodně na prd.
Tak, tady je další spawner Ektira, nebo to je jenom runa nějaká? Jenom nějaká runa. Tam je nějak netankuje teďka. A tu jsou domky. Já bych to asi viděl následovně, hele. Já bych to viděl tak, že my si uděláme tady... Tady barák. Pojď sem. Kurňa. Jo, počkat, já to nemůžu používat, dokud to nemá pod střechou. Může jít aspoň teda pryč, když už nic? Dobrý. Hele, uděláme to následovně. Máme docela dost dřeva, já bych prostě tady někde pleskl podlahu. No počkej, tady je vlastně barák, nemusíme dělat nic, to je... To je nápad, tyjo, ušetříme jak materiál, tak i čas. Nadejme tomu, dejme tomu, tady dáme teda teďka ten. Zhoř, parchante. Chci zničit barák ještě dřív, než ho vůbec dostavím, tyjo. Počkat, ale teďka by šlo spát, ne, tady? Nešlo? Jak to, že ne? Proč ne? Co je špatně? Já jsem zapomněl na to, jak je ta hra otravná někdy. Ono mě tady furt bude někdo otravovat a kazit mi plány. Teďka, teďka je... Dobrý. Byl staknutý. My hlavně musíme teďka i tu pryskyřici šetřit. S tím, že vlastně ona je docela dost důležitá, ona je docela dost důležitá právě na tu loď. Napravíme ten barak, tady je to, ať tady máme jak spát. Škoda jenom teda, že ta postel nejde opravit. Ale to necháme tak, postavíme si svůj. Dáme si ji tady do rožku. Dostavíme střechu, ať mi to zase nenapíše nějaký problém. Problém se spaním. Jo, ještě potřebujeme vlastně tady udělat. Ještě tady vlastně musíme udělat táborák. Doufám, že se teda nebugnu teďka. Snížím tu střechu hnedka nad hlavou. Tak, komfort 4. Bomba. Je, já jsem blbec, já jsem zapomněl na to, že vlastně musím postavit ještě tady ty stojany na to, na ten rožeň. Nebo na toho pekání masa. Zase potom nemám čemu divit, že tam přidávám místo masa uhlí, nebo dřevo jako na podpal. Tak, ale já teďka ještě uvažuji nad jednou věcí. My budem, nebo já potřebuju sám za sebe hlavně luk. Protože já bez luku tady v téhle hře fakt nemůžu fungovat. Budem potřebovat motiku. Pavézu. Tak stylu si teďka asi nevyberu, hele. A my sice máme, počkat, ale tady je hnedka voda. A, hodně, ještě se mi spalí maso. Tady je vlastně hnedka voda, tady by mohly být pazourky. Pazourky budeme potřebovat na lepší sekírku a hlavně na to, na... Na i lepší šípy. Jo a teďka pak jako velká výhoda toho, že vlastně, jak když zmačknu shift, ono to tady u toho nejde teda poznat, ale... Já vlastně, když zmačknu shift, tak ono by se, kdyby tady byly v okolí nějaké další, ty pazourky, tak ony se vlastně... Vezmou taky. Ale teďka na čem to můžu ukázat. Tady právě jsou akorát. Tady to půjde vidět. Jo, že vlastně já jsem dal sebrat jeden, ale s tím shiftem vlastně seberu i to, co je v okolí. Ono to je, myslím, nejsem si teďka úplně stopro jistý, jestli to je součástí její základní hry, nebo jestli to je přes ten nějaký farmářský mod, co tady mám, protože
Ten farmářský mod přidává to, že vlastně když já mám více semínek u sebe, tak já podržím shift, mě se vytvoří jak kdyby síť. Super, jsem si upekl uhlí. Mně se vlastně vytvoří mřížka a ta mřížka vlastně podle toho počtu, kolik mám těch semínek, nebo pokud to je v té maximální jako hranici té mřížky, tak vlastně mi zasadí všechny ty rostlinky naraz. Což je jako... Suším se teďka. Což je jako hodně velká výhoda. Tak, uděláme křemenovou louč. Já mám dokonce vlastně i nějaké to jelení maso, podívejme na to. Ale nevím z jakého teďka důvodu počkat. Šipy s křemenem mám. A proč já je teda nemůžu vyrábět? Toto nepotřebuju, louči si dám tady. A luk si dám sem, toto si dám sem. Kolik já mám toho kančího masa ještě? Dobrý, už nic. Tak, dáme si to takhle třeba. S tím, že kolik přidává staminy, toto 20. Toto 15, ale houby si asi u sebe nechám, ono se to, když já zase předbíhám trošku, ono se to bude hodit určitě na fermentaci nebo na vyrábění nějakých těch elixírů později. To je všechno? Už nemám žádné další maso? Dobrý. Ale proč já teďka nemůžu za boha vyrábět? Já už asi vím proč. Já bych potřeboval totiž rozšířit nebo vylepšit jakoby ten stůl. Jo. To už dává smysl. Každopádně. Tak to jsem teda nechtěl, myslím, že to půjde nějak uhasit. Já zatím nechám tady toto. Tím, že jo, waypoint postele tady mám. Já bych možná i teoreticky. Zrovna jak na schvál musí být mlha. Musím to znova připomenout. Ta hra na to, že to je jakoby dělá na low poly. Modelama. Tak je nádherná ekrom. A budu to říkat pokaždé. Pokaždé, co to budu hrát, tak prostě budu říkat, že to je nádherné. Tak, ale zpátky k věci. Ono tady to vypadá... Že bych se tady aj mohl s tou lodí dostat, hele. A nejsou tady ani nějak extra kameny. Ani nic takového, i když tam je takový jeden vyvýšený docela dost. Ale mohl bych se najíst, že? To není vůbec špatný nápad. Takže ZVB. Tak, snad mě nic nezabije, než se dohýluju. Ono ještě, co by bylo úplně MP zrades, je najít úl. Ale hádám, že tady asi nic takového není, žádný barák s úhlem, co? Tak, a já jsem teďka zapomněl, jak hodně blbě se střílí tady s tímhle lukem. Já nevím totiž, já jsem si zvykl na ten lepší luk, co je vlastně z toho jemného dřeva, jako z těch vrb a tak. A on ne, tam není u něho třeba tolik nadsazovat, zvlášť jako když to má člověk už trošičku nalevlané, kurně. Hovno, já ho trefil. Nedojde stamina dřív, než ho najdu. Ale nevadí, máme jelena, aspoň jednoho. Takže vlastně jak já jsem to včera hrál s tím lepším lukem a vlastně na té vyšší úrovni toho lučišnictví, tak vlastně já jsem si zvykl na to střílení s tím lukem, že? A tady to je prostě horší. Co je tady? Tady nejsou tu včely, hele. Dělá si to ze mě srandu. Tak. Aspoň máme nějaké dřevo navíc. Tu seš.
Ono potom, já jsem si tu pavezu udělal schválně, protože jak já jsem to předtím hrál, tak já jsem tady neměl nějaký ten mod na ty meče a tak, což teďka tady, nevím teďka fakt, který to je, tak mi to tady přidává. A já jsem si včera zkoušel vyrobit jeden ten meč nebo jednu tu zbraň vlastně z toho modu. A to byl vlastně dvouruční, myslím, že to byl nějaký ten meč Bastard. A tyjo, jako ten v základu byl lepší, než ta měděná sekírka na třetí úrovni, hele. Ale zase on nejde dohromady se štítem. Ale fakt jako se s ním hrálo dobře, takže tu pavezu mám jenom teďka dočasně, než se vlastně dostaneme do té doby bronzové. To vypadá jako docela pěkné místo. A jsou tady dokonce i pazourky, což my budeme potřebovat. Vezmu je možná nějaký ten kámen, kolik máme ještě volného místa. Moc ne. Takže vezmeme jenom pár věcí, jako takhle zrychle. Ať můžeme udělat vylepšení toho našeho stolu hlavního. A tam už je vlastně, to je zase temný les. Jako zase nechci, ať asi postavím barák a chodí mi tam furt to orkové, nebo trolové, tak trolové, ne orkové. Zase na druhou stranu je to dobré v tom, že vlastně tady jsou hnedka naleziště cínu, určitě bude i někde poblíž měděné ložisko. Ale mám takový neblahý pocit, že na tebe, kámo, ještě nejsem ready. A nebo taky možná, že jo. Jinak pořád tady mám ten mod vlastně na ty enchantované zbraně, takže tady máme aspoň nějakou šanci na to, že nám něco dropne. A mohlo by to být i něco v náš prospěch, hele. To je to docela rychlý start ale dneska. Už máme i bodůvky. Teďka stačí. A já jsem mu. Počkat, ho ještě zabijem, to já. Nebo ne, pletu se. Kurně, no a stamina došla. Do háje. A já nemám ještě tolik těch šípů. A tady asi nebudu nahánět, to je zbytečné. Počkat, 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 ale kde já mám. Jo, já mám postel tady a já jsem chtěl zkontrolovat, jak to vlastně vypadá to pobřeží okolo toho. Jo. Ne. Ty, jeden. Mrňavej. Kde jsou ty moje lucky shoty, že jsem ho trefila i na dálku, i když už jsem ho neviděl třeba obloukem a tak. To už se mi asi nepodaří zase další dobu. Vůbec se sem nedívej, kamaráde. Vůbec. Hele, naleziště mědi. To napíšu sice jako med, ale to je jedno. Ne, stůj, stůj, stůj. Kurně, musíš měnit směr. No. Paráda, se trošku do toho asi začínám dostávat. Já potřebuji hlavně maso a kůži. Ale tři kůže, dvě masa. A myslím, že dobrý. Tu hlavně nesmím zdechnout, ty. A padl nám tady nějaký. To dáme. Kolik máme hapek? 67. Já vím, že tam teďka snížené tu obtížnost a je to lepší, ale. Ono ani tak to někdy není prdel. Tak. A tady je další naleziště mědi, hele. A já už mám zase plný inventář. Ale je fajn.
Je fajn, že to je všechno hnedka takhle blízko. Jediné, co mě sere, že tam je ten ork hned, nebo troll, tak. Že je hnedka takhle blízko. Nebo to je dokonce možná ta trollí jeskyně tam. Což jako pro mě není úplně značka ideálu, ale jako je to furt lepší než drátem do oka mít takhle všechno hnedka po ruce. Teďka, já něco zahodím, ale teďka, co bych mohl zahodit tady, třeba hlavu. A ty semínka pozbírám. A borůvky. Borůvky, šmorůvky. Kolik se mi tady vlastně... Jo, ještě něco seberu, tak. Parada. Já hlavně jako takhle, já bych možná i s tím trolem dokázal jako vyfajtit něco, ale kdybych měl možná větší počet čípů. Já mám u sebe teďka 21, to nedám ani kdybych se posmolil. A, už mám svého obdivovatele. Paráda. Paráda. No, každopádně, asi já jsem se rozhodl teda, protože budeme bydlet tu. Sice ta voda tady jako není úplně zrovna nejhlubší nebo nejideálnější pro loď, ale vždycky se to dá nějak zpracovat, vždycky to můžeme udělat tak, že prostě postavíme nějaký další molo. Super, tak to jsem nestihl. Postavíme nějaké další molo a podle toho budeme prostě potom tu loď parkovat, no. Tak, co tady? Tady by měl být ještě někdo, oni tady nebývají v jednom, ne? Aha, tady je truhla. Ale to tu dáme, to nepotřebujeme teďka u sebe tahat. Teďka co ještě bychom tak mohli tady nechat? Pryskyřici. Pryskyřici tady nechám, prozatím. Máme pade, ještě to stejně ani nevyužijem. A kde je ten? Jo, tam to je. Nebo to můžeme udělat s tou lodí ještě následovně. Tady bude barák, tady bude prostě molo z toho a povede to rovnou do té vody, jako do té hlubší, takže... Já bych to možná si viděl tímhle způsobem. Já doufám teďka, že mi vydrží stamina, hele. No tak. Ty brďo, tak to bylo fakt ofous. Každopádně ten terén tady fakt bude potřebovat tyjo zarovnat. To bude běh na hodně, ale fakt jako hodně dlouhou trať. Já schválně zkusím tu motiku, když tady dám to zarovnání terénu. Dáme to modě to tady v téhle z té úrovni. No jo, stamina. Tak, to by byl asi nějaký ten základ. Já bych to udělal právě takhle u vody. Nebo já ještě nevím přesně, jak to rozvrhnout, hele. Jako určitě ty původní architektury tady nenechám, jo. To... Byť to vypadá relativně pěkně. A to asi už bude třeba krumpač. Byť to vypadá relativně pěkně, tak to vůbec a nelicuje s mojím plánem jako do budoucna. Že to bude, že budu mít prostě rozdělené místa, kde co bude a jak. Jo, že bude prostě třeba v patře bude, dejme tomu postel, potom bude místo, kde budou uložené věci, nebo budou třeba prostě kovárna, workbench a tady ty věci prostě separovaně od sebe a bude to mít každé svoje skladiště. Uvidíme ještě, jo, to zatím jenom jako